Tak milí přátelé, v této chvíli jsme svědky odstartování poslední, tedy finálové jízdy třetího ročníku dračích lodí zde na Velkém Vášku. A do finále nastoupily posádky dvě, JCP, Dragon Force Shadow, Dragon Team Předovín a Hapka Dragons. Samozřejmě ti, kteří přijeli do cíle, to první si zaslouží potlesk největší. Potlesk pro vítěze. A také se ptáme, jestli na poslední vody je vše v pořádku, jestli